Nedá se nic dělat, pomyslel si zničeně, vlhké ruce otíraje kapesníkem. Musím s ní jednat energicky. Musím jí dát najevo, že jsem mladý muž, který si razí svou cestu ve světě a že v tomto postavení nemohu přijmout odpovědnost za cizí ženu. Budu jí muset přenechat těch pětset liber a ať si jde. Ale co když propukne v pláč nebo dostane historický záchvat? A co když bude dokonce opilá a začne vystupovat bojovně? Polil ho pot při té představě. Ne, musí trvat na svém. Laskavě, ale pevně. V naději, že dokáže být laskavý, ale pevný, až přijde ta pravá chvíle, jal se Hadrián opět přecházet sem a tam. K polednímu byl už v takovém nervovém rozpoložení, že list padající ze stromu ho dokázal vyděsit. Usoudil, že by dal přednost smrti před těmito mukami čekání, když tu na cestu zahnul stěhovací vůz. Byl to povoz neobvykle velkých rozměrů tažený osmi úplně vyčerpanými koňmi a řízený obtloustlým, cholericky vyhlížejícím chlapíkem v zářivě žluté buřince a červenožlutě kostkované vestě. Hadrian se netečně podivil, co může takový mimořádně obrovský vůz obsahovat. Chlapík ve žluté buřince se zřejmě přibližoval k místu určení, protože vyněl z kapsičky u kus papíru a porovnával ho s čísly domů, které míjel. Potom, k Hadriánovu úžasu, zastavil svoje spřežení před domem paní Dredžové. Co pak to jen u všech všudy? pomyslel si Hadrián ta šetrná hospodyňka koupila. Povoz byl tak velký, že mohl obsahovat opravdu cokoliv. Hadrián vykročil směrem k povozníkovi, který si utíral obličej velkým kapesníkem. Dobrý den, pozdravil ho pln zvědavosti. Chlapík si narazil buřinku pevněji do čela a obdařil Hadriána zdrcujícím pohledem. Dobrý den, řekl nerudně. Jestli teda dneska je dobrý den. Dovoluji si o tom pochybovat. Máte, hm, hm, přivezl jste něco do tohoto domu? vyzvídal Hadrián. Jo, procedil chlapík a znovu pohlédl na svůj papír a na číslo domu. Aspoň tu něco mám pro nějakýho pana Růk Vysla. Hadrián sebou utrhl a polil ho studený pot. Rukvysl? Víte to určitě? Otázal se Mátožně. Jo, řekl chlapík. Pan H. Růkvisl. Já jsem pan H. Růkvisl. vysoukal ze sebe Hadrián. Co. a ah, zamručel chlapík a Škodolibě na něho pohlédl. Tak vy jste, pan Rukvysl, jo? Fajn. Čím dřív si odeberete svůj majetek, tím dřív si oddychnu. Odklusal k zadní části povozu. Hadrián povozníka následoval a našel ho jak zápasí s masivními dveřmi. Ale co mi máte doručit? zeptal se zoufale. Na místo odpovědi chlapík odtáhl velké dvojité dveře a odkryl Hadriánovým očím, nevěřícím a vyděšeným obrovského slona se sfaldovatělou kůží a výjimečně dobráckým kukučem. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Dětský audio.